Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme řešení složitého schématu pomocí metody smyčkových proudů. Pokud tuto metodu neznáte, pak v popisu videa naleznete odkaz na video, ve kterém je tato metoda podrobně vysvětlena. Hodnoty prvků jsou uvedeny pod schématem a naším úkolem je určit směry a velikosti proudů protékajících všemi rezistory. Ti, co sledovali tuto sérii videí, si mohou vzpomenout, že toto schéma jsme již dříve řešili pomocí transfigurace trojúhelníku na hvězdu a metody superpozice kombinované s přímou aplikací Kirchhoffových zákonů. Dnes si ukážeme, jak tento příklad vyřešit pomocí metody smyčkových proudů. Při použití této metody si nejdříve v každé smyčce naznačíme jeden smyčkový proud. Je vhodné mít všechny orientované stejným směrem. My zde máme tři smyčky a budeme tedy mít smyčkové proudy IA, IB a IC. Jedná se o proudy výpočtové a na konci výpočtu si jejich pomocí určíme směry a velikosti proudů reálných. Nyní máme zvolené směry smyčkových proudů a napíšeme si jejich pomocí rovnice obvodu, které budeme řešit. Začneme s psaním rovnice smyčky protékané proudem IA. Napětí zdroje U01 má opačný směr než směr IA a proto je záporné. Dále ve smyčce figuruje napětí na rezistoru R2. Ten je protékán smyčkovými proudy IA a IB. Protože píšeme rovnici pro IA, tak tento proud považujeme za kladný. Proud IB protéká rezistorem R2 v opačném směru a proto je R2 násoben závorkou ve tvaru IA minus IB. Stejným myšlenkovým postupem bychom došli k tomu, že R4 násobíme závorkou ve tvaru IA minus IC. Rezistorem R1 protéká pouze proud IA. Celou rovnici pokládáme rovnou 0. Stejným postupem napíšeme rovnice pro IB a IC. V tuto chvíli máme před sebou tři rovnice o třech neznámých. K řešení této soustavy využijeme opět MATLAB. Předtím ale budeme muset rovnice převést do takového tvaru, aby šly zapsat do matice. To provedeme roznásobením a vytknutím našich neznámých IA, IB a IC. Po úpravách mají rovnice následující tvar a my je nyní převedeme do matice. Nyní přejdeme do MATLABu a s jeho využitím soustavu vyřešíme. Do skriptu si nejdříve zadáme naše zadané hodnoty a pomocí nich pak napíšeme naše matice. My hledáme matici proudů a proto matici napětí vydělíme maticí odporů. V tuto chvíli známe velikosti smyčkových proudů IA, IB a IC a s jejich pomocí nyní můžeme určit reálné proudy obvodu. Vidíme, že rezistorem R1 protéká pouze smyčkový proud IA. Proud IA má kladnou velikost a proto proud rezistoru R1 protéká v naznačeném směru IA a jeho velikost IR1 je 4,29 A. Rezistorem R2 protékají proudy IA a IB. Jako kladný zvolíme smyčkový proud IA a tedy IR2 rovná se IA minus IB. IB je odčítán, neboť přes rezistor R2 teče v opačném směru než IA. Velikost IR2 je 9,64 A. Výsledek je kladný a protože jsme jako kladný uvažovali směr proudu IA, tak proud IR2 teče ve stejném směru jako IA. Rezistorem R3 protéká pouze smyčkový proud IB. Proud IB je ale záporný a proto je směr proudu IR3 opačný než směr IB. Velikost je stejná. Rezistorem R4 protékají smyčkové proudy IA a IC. Opět budeme směr IA považovat za kladný a tedy IR4 rovná se IA minus IC. Jeho velikost je 17,86 A. Výsledek je kladný a proto má proud IR4 směr shodný se směrem IA. Rezistorem R5 protékají smyčkové proudy IB a IC. Budeme směr IB uvažovat jako kladný
A proto IR5 rovná se IB minus IC. Jeho velikost je 8,21 A. Výsledek je opět kladný a proto má IR5 směr shodný s proudem IB. Rezistorem R6 protéká pouze smyčkový proud IC a jeho velikost je 13,57 A. Jeho směr je ale opačný, neboť IC je záporné. V tomto videu jste viděli řešení složitého příkladu pomocí metody smyčkových proudů a MATLABu. V popisu videa naleznete odkaz na video, ve kterém je metoda podrobně vysvětlena a zároveň odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstat. Děkuji vám za pozornost.